Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Vítejte tady takhle ve krásném antovském městě. No a dneska se projedeme z Antova do Svojnova a jedeme takhle s historickým spěšňákem, takže to nebudeme nějak zdržovat a rovnou se do toho pustíme. Opouštíme teda Antov a uvidíme, co nás všecko na cestě potká. Rovnou můžu říct, že oproti normálnímu spěšňáku, který tady jezdí, tak nebudeme zastavovat na zastávce, která se nachází ještě v Antovu a za chvilku ji budeme projíždět. A nepekokecat to, když se vám vykouří z hlavy název, ne, samozřejmě dělám si srandu, ale radši se rozjedeme. Hele, máme tady takhle stovečku, máme krokodýla a dva vozy, takže to je taky jeden z těch důvodů, proč tam nestavíme, protože samozřejmě ta akcelerace není taková, jako když tady jezdí samostatná rakev nebo samostatný katr. No a samozřejmě my ty dva vozy tam máme hlavně z toho důvodu, že táhneme trošičku více cestujících, logicky, když je to historický vlak, že jo. Pořádně se rozjedeme, maximální rychlost naše je 110, což my nevyužijeme a hlavně na takovou rychlost ani bychom zrychlovat na této trati nemohli. No, logicky, že jo, když to nevyužijeme. Každopádně tady teda zastávka Antov Polnice, kde my nestavíme. Potkáváme tady takhle spěšňáček do protivky. Krása, nádhera a můžeme pokračovat i dále. Tady takhle se odpojíme s tím, že budeme tady mít takhle pravý oblouk a vlastně trať, která vede vlevo od nás, tak ta tam bude mít levý oblouk. Je tady taková falešná dvoukolejka, ale je zbytečný tady dělat kolejový spoj, když je to takovejhle kousíček, jo, to jako zase na druhou stranu si myslím, že jako úplně bychom nemuseli mařit nějaké zdroje na to a hlavně nějaké zabezpečovací zařízení tady upravovat a tak podobně. Takže pápá trati vlevo, trať vlevo to je hlavní trať, nebo ta regionální trať s mnohem vyšším významem než ta naše trať momentální, která tady teďka je, po které jedeme. No a po té trati byste se dostali do zajímavých končin. Tam je taková zajímavost, že po té trati v tom následujícím úseku je konstantně 120, což samozřejmě na regionální trati je velmi pěkné, že jo? A tak když tam jezdíte s katrama, tak těch 120 úplně v pohodě dosáhnete. To třeba my bychom tady s krokoušem 120 nemohli. Tak samozřejmě jako možná, když bychom se snažili, tak bychom té rychlosti dosáhli. Nevím, jak přesně se ty vozy chovají v realitě, jo, nejsem zas takovej expert na tyto motorové vozy, ale vzhledem i k jejich stáří bychom nemuseli úplně zas tak moc jako na ně naléhat. Jako samozřejmě, jo, jsou ty vozy z nějakých 60. 70. let, jo, jako to ještě zas tak úplně extrémní jako některé třeba parní lokomotivy není, ale i tak bychom nemuseli se k tomu chovat jako k, jak to říct slušně, no prostě nemuseli bychom se k tomu chovat jako k hnoji nebo k dobytku, no to byly přirovnání zajímavý, co, ale tak co už, tady to už znáte, tady ten úsek, takže nebo vlastně, on to není jenom jeden mezistaniční úsek, oni to jsou dva mezistaniční úseky, protože žijou chlupatové zrnovozy jsou stanice, no a potom Albertov, to je taky samozřejmě stanice, že jo. Tak, krásně to tady takhle prosvištíme, no a tady takhle už bude, myslím, že snížení rychlosti a hnedka zatím chlupatové zrnovozy, ne, tak to bylo naopak, chlupatové zrnovozy a hnedka zatím snížení rychlosti, myslím jako předvěstníky oba dva, nebo obojí dvojí jsem myslel jako předvěstníky. Kdybychom měli klasický osobák, tak tady křižujeme s opačným osobákem, ale jelikož jsme spěšňák, tak tady s nikým nekřižujeme, takže jenom takhle hezky 70 tou stanicí prolítneme. Vidíte, jo, krásné chlupatové zrnovazy. Náhodou, ta stanice se mi líbí, mimochodem tam byl rychlostní pro 90. Tak dobrý, protože jsme to celou soupravičkou, takže můžeme se na těch 90 opět rozjet. No a nebojte, nebudeme tady takhle skákat jenom mezi 90 a 70. Bude tady i nižší rychlost, to hlavně po tom, co my odbočíme z této tratě, takže vlastně budeme dneska dvakrát odbočovat z tratě vyššího významu. No jo. No a teďka už vlastně jedeme ve směru Albertov, kde my samozřejmě stavíme.
Teďka si teda ještě předtím užijeme krásnou devadesátku. Této rychlosti si važte, protože na moc dlouhou dobu jí tu míti nebudeme. Tak, samozřejmě tyhle ty motorové vozy byly navrhnuty na vozbu osobních a rychlíkových vlaků na hlavnějších tratích, ale samozřejmě jako my jedeme na takové už regionálnější trati, jo. Samozřejmě jo, od nějakého vzniku těchto vozů v těch 60. 70. letech tam byly nějaký rekonstrukce. Myslím, že i rekonstrukce něco se spalovacíma motorama, že tam dělali, takže slušný. Takže jenom to bylo k tomu stáří, abyste si nemysleli, že ty vozy jezdí bez jakýkoliv rekonstrukce a v podstatě se na ně kašle, to teda ne. To si myslíte mylně, nebo mysleli byste si to mylně, kdybyste si to mysleli. No, radši nic, ale nebudeme se teda takhle pouštět do nějakých dalších vymožeností a věcí. Tak samozřejmě má to podvozky B2. Myslím, že B2 s apostrofem, že logicky, protože jsou oddělený podvozky a tak, no, takže B2 s apostrofem, to jsou, že jo, pojezdy. No a jsou to prostě krásný vozy. Teď nevím, jestli se v reále s nima někde setkáte, myslím, že na nějakých historických jízdách ještě asi jo. Že zase tak hrozný to s nima není. Ale tak jako, je to fajn se s tím projet třeba i v Traincraftu, tak asi to připomenou tu jejich existenci a tak podobně. Každopádně, teďka už se blížíme do Albertova, tady takhle na nás vykoukl předvěstník před 70. No a vyšší rychlostí se ještě budeme mít šanci projet, ale my už to rozjíždět nebudeme. Tak, tady je sice zase 90, ale jelikož už jsme tady takhle v Albertově, tak to nebudeme nějak zbytečně moc rozjíždět. Vidíte, tady takhle je krásný Albertov. Takže, ježiši, 60 do té vexle bych úplně nemusel jezdit, no 50, dejme tomu. Takže vítejte v Albertově. Tady křižujeme s opačným spěšňákem a s opačným osobákem asi. Nevím, jestli ten osobák, nebo ten osobák asi pak pojede za náma po té lokálnější trati. Je to možný. Každopádně my zastavíme takhle v Albertově. Snad jsme celý, ježiši. Jo, dobrý, jsme celý upera. No trošku mi teda teďka jako zatrnulo, ale dobrý. Naštěstí všecko v pořádku. Takže teda vítejte v Albertově. Taková krásná menší stanička. No dobrý, nebudem to protahovat, jedeme dále. Tak, no a samozřejmě ve stanici, nebo spíše na zastávce Albertov město my stavět budem. To je takový trošku paradox, že v Albertově na městě stavíme, když za ním je pak stoupání docela prudké a v Antově v Polní jsme nestavili, ale tak co už, no. Hold ne, každý den je posvícení a aspoň si pořádně ukážeme, že pořád v tom motorovém voze něco je. Tady sice je 90, ale já to rozjíždět nebudu, protože tady takhle je zastávka Albertov město hnedka. Vidíte vlevo krásné budovy. No a my už se to takhle budeme pomalečku nabržďovat, abychom tam nevlítli jako nějaký prasata, že jo. Tak dobrý, moderní zastávečka. Co víc si můžete v životě přát. A taky byste si v životě nemuseli přát to, abyste tu zastávku přejeli, ale snad dveřma tam jsme. No úplně v pohodě. Sice vykládání nějakých zavazadel by bylo maličko problematické, ale dveřma tam jsme, jo. Takže to je hlavní. Vidíte, že ještě jeden vůz by se sem možná vešel, že úplná pohodička. No a tady samozřejmě zase taková frekvence těch cestujících nebude na to, abychom tady stáli 10 minut. To znamená, že nějak třeba teďka už můžeme se samozřejmě rozjet. No a už se blížíme do těch Svojkovic, takže no, blížíme. Ještě tady máme nějaký horský úsek, který si samozřejmě užijeme plnými doušky, že nebudeme projíždět mezi poli a mezi, no, mezi loukami a tak podobně, že tam budou i nějaké kopečky, ale samozřejmě tam potom, až projedeme tou hornatější oblastí, tak to, od čeho si odpočineme, se nám zase vrátí. Tak, tady je 65, no a vidíte to, kdybychom to nestihli rozjet na těch 65, měli bychom maličko problém, no. Ale tak, nějak bychom to vyjeli, no. Krásný tunílek.
ještě takový maličko více rekonstruovanější, takže buďme za to rádi, že nám to nepadá na hlavu, budou tady i horší úseky. No a vlastně teďka těch 65 pojedeme po celém úseku, takhle tady, v této vyšší oblasti, ale nemusíte se bát, že by to bylo na nějakou extrémně dlouhou dobu, protože brzo už tady bude nějaká změna té oblasti. Takže vlastně jedna změna, pak hnedka druhá změna, no a třetí změna tam už jaksi nebude, protože pak už pojedeme pouze mezi poli. Tuto trať už můžete znát, aspoň po nějakých kouscích, kde jsme si to stavili v nějakých videích. Teď vám z hlavy neřeknu, která videa to byla. Myslím, že něco s tou zvláštní stanicí, jak jsme si stavili na jiný trati a že jsme se jenom koukli, abychom něco udělali, nebo si spíš ukázali, to bych kecal teďka, nevím to přesně z hlavy. No ale tady takhle, až projedeme tyto dva tunely, mimochodem to je tunel dokonce i z galerii, abyste se mohli koukat doleva, no já jsem to nestihl tam otočit myší, protože tady si hraju s nějakým divným papírem, takový to klasický ADHD, no, znáte to. No a tady takhle už vyjíždíme z horské oblasti a už jsme někde jinde, konečně, co, toto trvalo. A podíváme se na to, myslím, že z toho místa pochází screen s tamhle tím kopcem vzadu. Takže pokud jste viděli náhledovku, tak se můžete na ní ještě jednou podívat a říct si jo, fakt je to ono. Pokud jste ji neviděli, tak se na ní podívejte a řekněte si jo, tak proto jsem si to video pustil. Ne, jako logicky jste si to video pustili, když jste viděli náhledovku, ne, jako to. To nechápu, co jsem tady zase vymýšlel. No nic, tady je 50. Tady je dosti zajímavý úsek, kde máte takovýhle ostrý oblouky a extrémně prudký klesání. Jo, mimochodem ty zabagované vozy jsou taky pěkný. Toho si nevšímejte. A jo, tak tady takhle klesneme. No a tady je zase 70, potom, au, teď jsem si tady bouchnul do telefonu, snad se to moc nezlížili. A jestli jo, tak bohužel je mi to líto. Ale hele, už jsme to minuli celou soupravou, takže se můžeme rozjet opět na 70, ano, krásných 70. Po menších technických problémech se vám hlásím zase zpátky a doufám, že teďka už bude všechno v pohodě na ten poslední úsek. Nevím, co se to stalo, když jsem si to projížděl, jak se to nestalo. Stalo jsme to dokonce dvakrát mimochodem, ale tak uvidíme, třeba dojedeme, hele. Tady takhle je 65, což my splňujeme a ty brďo. Tak aspoň můžete vidět, že samočinná brzda plní svoji funkci, mimochodem tady je zastávka Polka u Svojkovic. No nic, hele, tak to dojedeme takhle, budeme se koukat jenom zevnitř, dámy a pánové, jo, vyřešil jsem to nějak improvizovaně. Každopádně zastávka Polka u Svojkova, taková maličkatá zastávečka, nahoře si můžete všimnout nějakých baráčků tamhle. Jo, krása, že jo. No a teďka už takhle v obležení polí dojedeme už do toho Svojkova. Hele, nevím na tom konci, co se to stalo, jo. Takže jako bohužel, je mi líto. Tady samozřejmě uděláme si guláš, jo. Z prasátka, proč ne? No a tady vpravo se k nám připojí vlečka, která zatím rozhodně někam vede. A ta vede do... Ach jo, super, no, tak ty vozy mě pěkně rozhodily, ale nevadí, můžu vám to říct klidně znova. Ta vlečka vede do areálu, kde je nějaké silo. A tady je takhle už předvěst před 50. Takže přibrzdíme na 50. No a tady už je ten Svojnov. Neříkal jsem Svojkov, snad jsem neříkal Svojkov, když je to Svojnov. No nevadí, hele jo. Necháme to radši bejt, snad zastavíme na konci perónu, to bylo docela blbý, kdybychom to prosvištěli. Ne, dobrý. Úplně přesně na konci perónu jsme zastavili. Tady to nemusíme řešit, protože tady takhle je centrální přechod, ale přes tady tu kolej. No a jak si můžete všimnout, samozřejmě bez jakéhokoliv střihu, tak jsme dojeli do Svojnova. Doufám, že se nám ta projížďka líbila, bylo to něco takhle trošičku jiného. Řekli jsme si něco o tom stroji, já jsem se snažil to říct nějak, aby se tomu dalo rozumět, ale určitě se najdou experti, kteří třeba zpochybní nějaká tvrzení, to klidně mě opravte, aspoň třeba v komentářích se můžete něčemu i přiučit. Taky teda ten konec byl takový zvláštní té projížďky, ale tak to asi pochopíte, doufám. Hold, když se nedaří, tak se nedaří. Každopádně, teda já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám video líbilo a jo, mějte se krásně, skladejte básně a zase někdy příště. Tak čau čau.